A je nazdar lidi, zdraví vás Sargi, Hitman a Error. Jsme ahoj. Na ser... jsme, ahoj. Jsme na, ser... na serveru, nebudu ho spoilerovat, bude to mít v popisku videa. Ani nevíš, jak se jmenuje. Vím, ale nebudu to říkat, tady Error, já to už, nevím. Error už rotuje hlavou. Tak a jdeme na to, jdeme se podívat na po serveru, takže vyletneme, vidíte, že mám game mod, jsem cheater, já vím. Díky Errorovi. A podíváme se, co tady na serveru je, takže tady můžete vidět v obrovském množství baráčku. No teda moc ne, jich není. Tady je spawn, tamhle černá. Nějaké si plátno, nebo co jsme to dělali. A studio. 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 A potom, navštívíme tam baráč. Tam je přístav, pojď. A jdu se teda za Hitmanem, Hitman to 100% tady všechno zná. Chce mi to poukázat. Já jsem dělal přístav. Error, my jsme dělali přístav. Přístav. A kam ten přístav vede? Errore? Ne, mám asi nenačtený chunk. Ne, mám obrovský nenačtený chunk. No, že by. Takový obrovský nenačtený chunk. Spadni dole. A už je to pryč, už je to v pohodě. Dobré. Tak, no. A máme to tady. Přístav, jak má být vyšitý, jak hovado. A teď zavedu ke mně domů ještě. Hitman mě chce vzít, do chrámu. To nedělej. já se ho bojím. Herore, pojď radši se mnou. Co je to za uchyl? Může to být nějaký si uchyl, nebo? Do chrámu bohu písečných nebo jakých. No tak to se bojím ještě víc. Jsem stavěl já, to se neboj. Světla je tam dost. Tak jdeme. Tady vidím to, že... Aj, začínám se bát. Tady. Pojď dovnitř. Zajímavé. To je teda chrám bohu. A ty jsi jako kazatel, nebo což? Jop. Zelená barva. Tak, kurci. Green screen. Utíkej! Ona se něco udělat, utíkej! Ježiši Kriste. Další! Psychosvětlo, jej! A teď půjdeme k mě domů. Ne. Kde jste? Já teda lítám nad tím a koukám tady na to. Někdo mi sem portnul. Půjdeš k mě domů. Půjdeš k mě domů. Tady bude, tady je můj dům. Kde? Tady bude stát. Tohle všechno si udělal ty? Ano. Jsi blázen. Já jsem na pomoc pár ukrajinských. Kde jste? U Errora doma, prej na nějaký plošině. Room. What the... Rozepsaná kniha. Tady bude stát jako ten barák. Jo, a ten barák má být jako co, vila, nebo? Kde si na to sebral peníze? Kde. Tak, dobré, no, tak... Sami můžete vidět, že na tomhle serveru je plno zábavy. S plno lidma určitě. Šest. Oni ještě neviděli Jail. Jail, jo, Sarky, tak... Po... do toho mu. Portní. Do toho mám baráku, tě klidně pozvu, Sarky. To se bojím. Home. No. Ne, já jsem setnul home, no jsem nechtěl. Ne. Utíkej, Errore, rychle. Už vidíš Jail? Ano, velmi blízko. A jako tady počkej, tady vidím nějaké, to jsou pití nebo na stračky nějaká, nebo nevím. Tak jako to je smíšené zboží. Počkej, ty chceš dát nějakou... Žádné mídlo mi tady padat nebude, Hitmane, neboj se. Tady spadla. Ne! A to jsou palandy? Husté. No, mříš výborně. Jinak si ve třetím patře. Error, do se mě odsuň, prosím! Počkej, za 60 sekund ti to vyprší. To 60 sekund, myslím, že nepřežiju, on zakrývám okna. Vítmane, já se budu bránit. Vítmane! Jezus Krist. Uf, dobrý, uf, utekl jsem. Tak, takže... On to měl jenom 60 sekund. A já mu tady rozbiju celou tu plošinu. Tak jdu na to, takže... Pojďte na ten server, pokud se vám tenhle server líbí. Bude tady čekat Hitman.
A bude tady čekat i Hitman, Sargy a Error. Slargy jenom občas. Protože se bojí Hitmana. Takže čau čau.